úplně furt viděl 30 milionů. Někde firma, někde Kolína nebo Český Brod a to váží a říká, že když jsou všechny lhájí, 100 000. A že jsou dva druhy říkal za 200, že je víc zateplený, že je i na celoroční bydlení. A v ceně vyštěkání, a teď ho ne, pomalu vždycky přištěkne, třeba pomaličku jsem za mnou, no, já ti budu couvat, tak aby šel za mnou. Pojď, pomalu štěkne. Největší, Dobrý spůl. on má 3 ještě takový. Ale starý ještě takový ten strašně hranatý. To vypadá to hrušky, že má takovou hustou zelenou barvu. Takovou hustou. No a i tak divně hraje. Protože to si nepasuje. To samý, ale tak tady měli, že jo, vlastně vařit. Tady ho má pomoci. A to už má takovou třepu, jako palu. Tohle říkal, že náklad na vytápění, že má jako fakt minimální. Hodně velký ale on říká, jak je to maličký, že to je to je ono, drž si ho, Vaďuši. Pojď, tady jdeme, drž si ho. máme tam 4 vetíšky. Jak jo. Může mít 6 nebo 7 kůzů. Je to druhý, už to nezdá. To ne, to má Ono! Držo! Hezky! Vaša! Vaša, jo! To je ono! Hele, posaď ho. Ani si sedni. Oni si našla pána a trvalo, že rozhodně Klid. Přišel už. Držo! Vaša! Šikovnej, držo! To je ono! To je Vaša, drž si ho, Vaďku! To je on! Super! Šikovnej, klo! Vaša! Vaša! Teda sedni! Drž ho! Hej! Drž! Dobře! Super! Ty jsi Vaša, drž si ho! Drž si ho, Vajuši! To je ono! Ty jsi Vaša, drž ho! Hezky! Drž si ho! Sedni! Pozor! Pozor! Hej, drž! Super! To je ono, drž si ho! Šikovnej je! Dobře! Zavolej ho. Ani, pojď sem, pojď! Posaď ho. Váda, sedni! Drž ho! Dobře! Šikovnej Vajík! Pojď, to je on! Ty pojď! Vajíku, pojď sem! Pojď! Pojď sem! Sedni! Co? Drž ho! Dobře! Drž ho! Vaša! Ještě jeden, ať se vrátí. Ještě, že má uši. Sedni! Sedni! Dobře. Dej pozor! Dej pozor! Pojď! Hej! Hezky! Pojď, Vajíku! Dobře! Tak pojď! Jdeme! Pojď! Pojď!